Dobrý den, vážení Hradečané, dámy a pánové, přátelé. Já bych chtěl využít této příležitosti a všem vám popřát příjemné prožití vánočních svátků a krásný a dobrý rok 2016. Plný zdraví, pohody a spokojenosti, abyste všichni byli spokojení v zaměstnání, v rodinách, při sportovních aktivitách a jiných volnočasových aktivitách, aby se vám Hradci Králové i v roce 2016 dobře žilo. Tak já bych občanům Hradce Králové chtěl popřát hodně štěstí, hodně zdraví, ale především to, aby našli něco, co je spojuje, něco, co je mezi námi lepšího, aby v žádném případě nehledali to, co nás rozděluje, aby našli především hodně lásky a štěstí. To si myslím, že je to nejdůležitější, co můžeme očekávat v roce 2016. Vážení a milí spoluobčané, zdravím vás také v této době adventní a přeji vám, abyste ji co nejvíce využili ke stišení a promýšlení o tom nejdůležitějším, co v životě máme. Chci vám popřát, aby jsme nadcházející vánoční svátky se skutečně dokázali úplně zastavit a zapomenout na všechny ty starosti a úkoly, které máme třeba v pracovním životě, a dokázali si udělat prostor a čas pro trávení chvil se svými nejbližšími. V současných dnech nejvyšší uznávaná autorita, teda jedna z nejvyšších uznávaných autorit, papež František, vyhlásil ten budoucí rok rokem milosrdenství, a v tom milosrdenství je obsaženo mnohé, například i odpuštění a uzdravování, a to vztahu mezi námi tady kolem. A já bych chtěla popřát, abychom dokázali být milosrdní sami k sobě, abychom i dokázali se přijímat tací, jako jací jsme, a odpustili si i ty svoje chyby, a abychom si dokázali odpouštět a vůbec se vzájemně lépe naslouchat v našich rodinách, na pracovištích a vůbec všude kolem. Žijeme ve velice těžké době a myslím si, že každý z nás má možnost to všechno ovlivnit a přispět k šíření dobra a lásky. Takže přeji nám všem, abychom i ten příští rok prožívali co nejvíce ve vzájemné toleranci, vstřícnosti, v odvaze a v schopnosti si pomáhat, a aby nám bylo všem dobře a abychom nemuseli podléhat různým strachům. Rád bych jménem klubu Změny pro Hradec a Strany zelených s podporou Pirátů všem Hradečákům popřál krásné Vánoce, všechno nejlepší do nového roku, hlavně aby to naše město se rozvíjelo po všech stránkách kvalitním způsobem, aby byli všichni spokojení a hlavně aby se občané nenechávali strhávat do takové té blbé nálady, která trošku tady ten náš letošní rok poznamenávala vlastně na té celostátní úrovni. Tak já bych předně chtěl všem občanům našeho města popřát klidné Vánoce. A to slovo klidné bych chtěl zdůraznit, protože si myslím, že bychom si všichni měli užít poklid, vydechnout z toho všeobecného každodenního schonu a užít si takovou tu rodinnou soudržnost, která už dneska není úplně tak standardní a tak častá, jako je. Takže ty svátky, které nás teď čekají, by měly být intenzivně prožité s rodinou a v klidu. To přeju všem našim spoluobčanům. Já se pokusím o to samé. No a co si přát do nového roku? Přejeme si zdraví, přejeme si pohodu, tak si to přejeme i nadále. A protože jsme na zastupitelstvu, tak bych si strašně přál, aby zastupitelstvo rozhodovalo na základě dostatečně připravených podkladů, aby zastupitelstvo rozhodovalo zodpovědně, a já se k tomu pokusím maximálním úsilím a maximální pílí do pomoci společně s kolegy našeho klubu. Přeju našemu městu, aby začalo budovat fotbalový stadion. Přeju našemu městu, aby se vypořádalo s nekalými praktikami některých investorů. Přeju našemu městu, aby se velice rychle vypořádalo s touhou občanů mít dobré velké náměstí, a přeji našim občanům, aby se konečně dostavila křižovatka Koruna a zároveň možná třeba i začala budovat a dobudovávat Benešova třída a další záležitosti. A přeju nám všem, aby se nám tady dobře žilo, a pokusím se k tomu přiložit ruku k dílu. A jako sociální demokracie bychom rádi popřáli Hradečanům, a nejen Hradečanům, ale i obyvatelům celého Královéhradeckého kraje do adventního času hodně pohody, méně stresu a do nového roku hodně zdraví a hodně splněných přání.
Takže vážení spoluobčané, dovolte mi popřát vám krásné svátky vánoční. Všem přeji, aby jim Ježíšek nadělil alespoň jeden dárek, který si napsali na seznam. A nám všem přeji, aby nachumelilo aspoň 10 cm sněhu, abychom měli ty krásné opravdové svátky vánoční. Do nového roku přeji všem občanům hodně zdraví, štěstí, lásky, úsměvu a pohody. Všem Hradičákům bych chtěl popřát klidné, pohodové Vánoce, které stráví v kruhu svých nejbližších, v kruhu své rodiny a samozřejmě hodně štěstí a zdraví do nového roku. A protože jsem královéhradecký zastupitel, tak bych nám všem přál, aby akce, které jsou nyní rozdělány, jako je například křižovatka Koruna, byly včas dokončeny, abychom pokročili v křižovatce Mileta a abychom rozšířili kuklenský podjezd a udělali několik podjezdů a podchodů na trati směrem na Pardubice. To jsou asi nejvýznamnější priority, které bych do budoucna všem Hradičákům přál.